Ahoj děti, vy už jste zjistili, jak se písmenko ch narodilo, tam jsem vám nahrála pohádku, nebo spíš příběh z písmenkového království. A dneska už se na nás to ch tady chechtá, řechtá. A když si řeknu ch, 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 a když se zaměřím na to, kde mě v té puse vzniká, pojďte, zachrčíme. Ch, ch, ch. Kdy pak nám vzniká? Nepomáhají nám rty, nepomáhají nám zuby. To ch nám vzniká až někde vzadu v krku. Ch, ch, ch. Ha, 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 ha. No, vidíte to, i když se chechtáme, tak to vznikne tady někde. A písmeno ch je děti velice zajímavé, protože když já řeknu hlásku ch, řeknu jednu hlásku ch, ale když se podívám na písmeno ch, tak to písmeno ch se skládá, vy řeknete ze dvou písmena, máte pravdu, jo? A tady ta dvě písmena se čtou jako jedna hláska ch, takže já neříkám c-hleba, c-hobotnice, c-hrobák. Ne, já říkám chleba, chobotnice, hrobák, takže děti ch. Velké tiskací ch a malé tiskací ch. A my teďka, než půjdeme do slabikáře na stránku 64, což pak vy si otevřete, tak ještě se podíváme na to ch. Přečteme si slabiky, tak pojďte, budeme číst. A je to děti ch, ch, myslím na ch, tak jedu. A hezky vyslovuj, otevírej hezky ústa. Tak, chu. He, ha, chi, hu. Ho. Bezva, docela to jde. Mně ano. A vám určitě taky, protože vás znám, že jste šikovní. Tady jenom chce si to zažít do těla, že je to jedna hláska a dvě písmena. Zkusíme to, tak slabiky nám už šly, tak zkusíme teďka ještě slovíčka. Pojďte, mám jich 6. To zvládne. Přečtěte si to. Ha. Chodí. Chodí. Tak co pak je to za zvíře? To je teda k nevíře. Blecha. No a každý žák v mé třídě je jaký? Chytrý. A co dělá také každý žák v mé třídě? A doufám, že teďka to dělá i doma. Chechtá se. Tak jo. A děti, protože ve slabikáři máme na procvičení slovíčka, ale ta slovíčka poměrně jsou dost těžká, jako ne těžká na čtení, ale některá slovíčka na pochopení významu. Tak vy si nejdřív vždycky přečtete jeden sloupec, začínáme u slabik s ch. To si přečteš, pozastavíš video, přečteš. Pak si mě pustíš a budeme pracovat s významem slov.
Potom si mě zase zastavíš, přečteš si slova se slabikami che, chi, cho, chu a celý sloupec a budeme pracovat s významy slov a budeme vyhledávat, protože je třeba vědět, co čtu. Je třeba tomu rozumět, jináč to čtení fakt nemá smysl. A my si ho chceme co? Užít. Tak si ho jdeme užít. Přečti si na stránce 64 sloupeček se slabikou ch. Pak si mě zase zapni. A už jsem tady. Tak to jsem ráda. A vyhledáváme slova. Tak pozor. Vyhledej slovo, které znamená, že někdo něčemu rozumí. Někdo něčemu rozumí. Je to slovo podobného významu hledá. Tak. Kdo řekl chápe, našel chápe, je to děti dobře. Hledáme dál. Staré, jakoby, nebo obydlí většinou ze dřeva. A staré obydlí ze dřeva, kde žili naši předkové. A kam jezdíme na dovolenou třeba. Kdo našel slovo chalupa nebo chata, může být oboje. Ale chata může být i nová, kdežto chalupa je většinou starší. A teďka to bude hodně těžké. Najděte slovo, které znamená skupinu veselých, družných lidí. Většinou to byli, nebo mladí lidé, je to takové už starší slovo, většinou to byli mladí lidé, kteří se seskupovali, kteří se spolu smáli, kteří dělali legrace, šli si spolu zatancovat. Prostě byla to taková parta, skupina družných lidí, veselých družných lidí. A té skupině se dříve říkalo, jo děti, je to chasa. To už je zastaralé slovo. Tvoje babička by ho ještě znala. Ale tak, abys věděl, když babička bude říkat, no to by je veselá chasa, tak budeš vědět, že to je skupina lidí, která se dobře baví. Hledám slovo podobného významu, jako je koupe se, stříká, raduje se z ty vody. Ojojoj. A dělá tam, spadla lžička do kafička, udělala žbluňka, stříká. A tak. Co to je za slovo? Cácha. Dobrý, přečti si slova se slabikou che, che. Těším se, až si mě zapneš. Bezva, jsme tu. Najdi název obce, jako je obec Rokytno, tak je město, obec, chléb, dobře. Pozor, není to chléb. Chléb by bylo s malým ch, ale protože je to název jméno, je to s velkým ch. Najdi slovo, které podobného významu, jako je bojácné, tak trošku ustrašené. Ano, to je slovo plaché. Někdo je plachý, bojácný. Najdi slovo podobného významu, jako je směje se. Ano, chechtá se. Jedeme na čtení slov se slabikou chy, chy. Tak, děti moje, a řekněte mě slovo podobného významu, jako je slovo chatrč. Chatrč. A co to ta chatrč? Je jako chyše, ano. Chyše, chyška. A je to takový, je to staré stavení, které je
někdy může být i rozbité nebo takové zanedbané, tak to je chatrč nebo chýše. Opačné slovo ke slovu hloupá. Dobře, tam ty ostatním slovům rozumíte. Přečti si slova se slabikou cho, cho. Pak si mě zase zapni. Tak a tady ta slova jsou poměrně dost zajímavá. Víš, jaké slovo patří k tomuto významu? Je to sbor tanečníků a zpěváků. Je to sbor prostě, když zpívá sbor lidí, nebo když tančí sbor lidí, tak tomu se říká chór. Chór. To znají divadelníci. No a tak proč bychom to nemohli znát také my, víte? Takže chór. Svazek. Myslím si na slovo, které má význam svazek. Může to být svazek třeba vlasů, nebo to může být svazek nějakého chmíří. Už si to našel, co to je? Může to být, i když to odstřihnu. Spadlo to na zem a já jsem to zvedla a mám tady vlasů, co? Chomáč vlasů. Najdi slovo, které znamená, že něčemu porozumím, že tomu porozumím. Ano, pochopí. A ten, kdo něco pochopí, tak je jaký? Je chápavý. A co dělá? Chápe. Vidíš to, jak ten český jazyček si krásně hraje? Proto ho mám tak ráda. No a jedeme dál. Děti, teďka mám na mysli, je to ozdoba na hlavě nebo na pokrývce hlavy. Může to být i ozdoba na helmici rytířské. A ta ozdoba je utvořena z per, jako z peří, a nebo to může být také ozdoba utvořená z nějakých vlasů. Jo? Najdíte tam to slovo. Co to asi je z těch slov, které si přečetl? Kdo řekl chochol? Tak to řekl dobře. Vzpomeňte si na rytíře s helmicí. Tady barevná péra. Chochol. Dobře. Chocholku z peří mají i ptáci. A tvoří jim potom třeba i, vypadá jako korunka. Jo, nebo jako hřebínek. A je to taková ozdoba na hlavě. Dobře, a teďka tady mám ještě jedno zajímavé slovo. Hele, je to část koňského postroje. A na toho koně, tomu koni se zavěsí na krk a díky tomu potom jako mohu zapřáhnout ho do pluhu nebo do kočáru. A tím já ale tomu koni omezuju svým způsobem pohyb a jeho pohyb mu řídím. Mohli byste tam najít, co to je? Jaké slovo patří k tomuto významu? Ano, je to slovo chomout. Ale chomout má několik významů. Když se chlapec nebo dívka nebo muž nebo žena vdávají nebo žení, tak se říká leze do chomoutu.
leze do chomoutu. To znamená, že už nebude moc myslet jenom sám na sebe, ale že už budou dva. Takže budou muset myslet jeden na druhého. A později, protože se mají rádi, tak mohou být 3, 4, 5 a už je potřeba nemyslet jenom na sebe. A tak je to určité omezení. Tak proto do chomoutu. Děti také chomout byla dřív, teď se to tak nepoužívá, ale dřív to bylo takové hanlivé slovo. O někom se říkalo třeba, to je chomout, to je takový chomout. A to znamenalo, že je omezený, že není, že je omezený, že má omezené myšlení. To znamenalo, že není tak chytrý. Takže tohleto se všechno skrývá pod významem slova chomout. Přečteme si slovička schů. Tak, jsem tu. Vyhledej slovo, které znamená ženu, která vychovává děti, je to její práce a ona dostává za tu práci odměnu. Kdo to je? Je to chůva. Dobře. A pak vyhledej ještě. Jsou to takové dvě tyče, nebo dva klacky. A na nich jsou přibité špaličky. A člověk prostě se si chytne, jak je to přijde, takhle si chytneš ty tyče, ty špaličky. Dáš takhle jednu tu nohu na ten špaliček. Rychle musíš tam dát druhou nohu, jo? A teďka takhle to zvedá. A takhle chodíš. A taky padáš, jo? Docela je u tohle granda. Doporučuju všem, poproste si dědečky nebo táty, ať vám to vyrobí a můžete u toho užít legraci. Ale ty špaličky si dejte dost nízko, kdybyste spadli, to víte. Bezpečnost je bezpečnost. Tak co je to za slovo? Jo, to jsou chůdy. Výborně. A když si přečtete potom poslední odstavec slov, tak tam těm slovům budete rozumět. Jenom se ptám, chudobka, to je jaká kytička? Jaké kytičce říkáme chudobka? To je sedmikráska. A děti, sedmikrásky už kvetou. V rokytně jich je plno. Tak se dívej, jsou maličké, jsou u země, ale jsou neskutečně roztomilé. Také se říká, že kde vykvete sedmikráska, že tam umřel brouček. A já mám tady ještě pro vás pro radost, úkol. Já poprosím Ivu, aby vám šla nasnímat úkol. Mám tady 4 slova a vy řeknete, no co to jsou za nesmysly. Takhle to vypadá jako nesmysly, ale ty si můžeš zastavit video a podívat se na první slovo. Jsou tam přeházená písmena, ale když ty je přeházíš dobře a srovnáš a umravníš, tak najednou to slovo bude mít význam. A tak to bude i se slovem druhým, třetím i čtvrtým. Takže vážení a milí badatelé a luštitelé, dejte se do toho. Tak a já si myslím, děti, že jsme se zase něčemu přiučili, nějaký význam slova jsme poznali, takže když tak si to puste ještě jedno, kdo jste zapomněl, protože já se vás, děti, až budeme spolu na online, tak já se vás na ty významy zeptám a vy mě znáte, že to udělám, tak ať vás jenom chválím, jak jste chytří. Mějte se moc hezky. Ahoj.